Holky, ještě na vlastně závěr, pojďme to trošku odlehčit. Jste v Českém domě, jak se vám líbí to pojetí Českého olympijského domu? Jo, my jsme tady byli vlastně poprvé včera, už jenom před domem, ten krásný autobus, to jsme si hnedka museli natočit, to bude pěkná vzpomínka, jako hodně dobrý výmysl tady toto. A jinak je to teda hodně obrovský, no, oproti holky, co říkali, co by měli třeba v Pekingu nebo tak, takže je to hodně velký. Určitě oproti minulý olympiádě, co byla v Pekingu, tak tady ten Český dům je obrovský. A takže ono je lepší zase, že ty fanoušci a ty český lidi se můžou přijít, podívat se, jak to tady vypadá, kouknout se na sporty, dát si tu Plzeň a český jídlo. Takže to si myslím, že je pro ně ideální. Kdybyste chtěli, tak samozřejmě dámy můžete pak si ještě zkusit hodit, že... Jo, my tady máme i basketbal, určitě ho nemáte dost, takže si tam můžete i hodit. Dneska trénink. Se na něco Katky Emoc zeptat, ale Katko, já se zeptám jako první, máš ty vůbec šanci a prostor, když to jsou takové nervy, jakoby vnímat tu soutěž a jak si na tom a jak střílejí ostatní a kolik ještě potřebuješ třeba trefit v té poslední sérii, aby ses dostala k medaili nebo vůbec? Já jsem jenom měla takové tušení, že 397 bude buď poslední do finále, nebo bude rozstřel. Nebo to bude hodně blízko, no, tak když jsem dala třetí devítku, tak už jsem věděla, že mi teče do bota, že už prostě není čas ani prostor na žádný blbosti. Tak nakonec Katka musela do rozstřelu, ale zvládla ho, i když zase to byly nervy. O 2 desetinky se vešla mezi osmičku postupujících. Já jsem se dočetl, že ty si hned po finále vlastně to vzala sportovně a s nadhledem a s humorem a řekla si, to jsem zvědavá, kdo mi teď vyrobí tu bramborovou medaili. No, tak nějak. Je to prostě sport a to, co mi prostřelu přálo, tak zase ve finále mi možná trošku ušlo, ale zase na druhou stranu, já jsem měla dost potíží během těch 4 let a jsem hrozně ráda, že to 4. místo vklaplo, to finále je prostě skvělé. No, je to skvělé a my ti to přání vlastně splníme, že jo? Takže my tady máme medaili, kterou ty si zasloužíš, bramborová medaile pro Kateřinu Emoc. Tak co tomu říkáš? Vepře, slyšíš mě? Ano, já tě slyším. Ladies and gentlemen, this is actually a potato medal, but...
admit I've been praying, but there's a catch, I don't fit in. And everyone's got his catch 22, don't we?